Bezpečná Praha, to je pořad, kterému bude patřit příštích 10 minut v našem vysílání. U televizních obrazovek vás vítá Veronika Elhotová. Praha ocenila strážníky městské policie. Věrnostní stužky a pamětní listy převzali ti, kteří u organizace pracují více než 10 let. Do Brožíkova sálu staroměstské radnice jim přišel poděkovat i pražský primátor Zdeněk Hřib. Desítky strážníků městské policie se sešly v prostorách Brožíkova sálu staroměstské radnice, aby převzali ocenění za 10, 15 nebo 20 let, kdy dohlíží na bezpečnost a pořádek v naší metropoli. My jsme velmi rádi, že máme takto dlouho pracující zaměstnance a snažíme se pro ně dělat maximum. A jak to probíhá, to ocenění? Probíhá to tak, že všechny ty oceňované strážníky pozveme sem do těchto slavnostních prostor a snažíme se jim poděkovat, předat to ocenění a popřál mi hodně zdaru v dalších letech. Ocenění předal strážníkům pražský primátor Zdeněk Hřib. Ten také zhodnotil práci městské policie. Já myslím, že pražská městská policie dělá, co může s těmi zdrojemi, co má. Náš problém v Praze je ten, že pražská městská policie má významný podstav. Díky tomu se asi nejde podchytit všechny problémy s veřejným pořádkem, které v Praze máme. Tento rok byla přijata strategie pro stabilizaci a rozvoj městské policie, která by měla tuto problematiku vyřešit. A já proto věřím, že panu řediteli se podaří městskou policii personálně stabilizovat a dále rozvinout tak, aby ty záležitosti v oblasti veřejného pořádku byly vyřešeny ke spokojenosti našich občanů. Strážníci bývají v průběhu roku také oceňováni za statečnost nebo záchranu lidských životů. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Praha zajistila sběr a likvidaci injekčních stříkaček po narkomanech na další 3 roky. Nově navíc bude box na infekční odpad v každém autě městské policie. Karlovo náměstí 3 hodiny odpoledne. Strážníci městské policie tady sbírají použité stříkačky narkomanů. Podle mluvčího pražských strážníků Jana Čeháka každodenní realita. Nejčastěji se jedná o vytipované parky, jako je bohužel Karlovo náměstí, případně některé stanice metra, zvláště přestupní stanice, kde je větší koncentrace osob. Tak tam strážníci tento materiál nacházejí a v podstatě zaměřujeme se na tuto problematiku jak v rámci běžného výkonu služby, tak v rámci specializovaných akcí, jako je například akce Jehla. Nebezpečný odpad strážníci ukládají do pevnostěných a uzavíratelných sběrných boxů. Ty následně odvážejí do sběrného místa, kde odpad převezmou specialisté a kde strážníci dostanou nové sběrné boxy. A právě tuto službu nyní hlavní město zajistilo na další 3 roky. Nově navíc bude box na infekční odpad v každém autě městské policie. Městští policisté těmito boxy disponovali už dříve, používali je například u akcí, jako byla Jehla. Nyní jimi ale bude vybaveno každé vozidlo a tato smlouva je prodloužena na další 3 roky. Městská policie pochopitelně vítá snahu hlavního města Prahy k tomu, že zajistilo firmu, která bude tento materiál likvidovat na další 3 roky. Službu na likvidaci nebezpečného odpadu bude nyní provozovat společnost Ekom. Hlavní město Prahu to vyjde na zhruba 200 000 korun bez daně. Natálie Forsterová, Televize Praha. A teď vyrazíme s reportérem Davidem Velčkem za pražskými celníky. Ti se nejvíce zaměřují na odhalování pašování cigaret, alkoholu, drog či peněz. A často jim v tom pomáhají 4noří detektivové. Celní správa, celní kontrola, vaše doklady od vozidla. Tak to začíná standardní kontrola celní správy, která se zaměřuje na pašování cigaret, alkoholu, drog, ale i peněz. Na první pohled působí muž spořádaně a nemá problém s prohlídkou vozu. To je váš batoh? A nevíte, co v něm máte, jo? Co nezachytí bystrý zrak celníka, 100% neunikne čichu 4nohého parťáka. A výsledek? Několik gramů marihuany a desítky kartonů pašovaných cigaret bez českých kolků. V tomto případě se riskovat řidiči nevyplatilo a odměnou jsou mu stříbrné náramky. Tento muž je sice figurant, ale s touto situací se praští celníci setkávají poměrně často. Kombinuje se většinou tabák a líh, drogy a zbraně a peníze, drogy, protože máme pejsky na peníze, na finanční hotovost, na líh, na drogy, na CITES, což je listina, kde jsou uvedeny chránění živočichové.
Zkušené celníky jen tak něco nezaskočí, přesto je občas překvapí důmyslnost některých pašeráků. Pejsek označil práh a po chvíli hledání, kdy jsme sundali plastový kryt, kobereček, jsme našli tajnou schránku, ve které byl obal od Pampers u brousků a v tom bylo zabaleno 257 gramů metamfetaminu. Setkal jsem se konkrétně s osobním vozidlem, kde vlastně místo prostoru pro rezervu byla udělaná velká tajná schránka, přidělaná ze spodu na vozidlo a v té se ukrývalo velké množství sušené látky, která později byla detekována jako marihuana. Základní výcvik těchto psů trvá 4 měsíce. Poté následuje nástup do praxe a každoroční přezkoušení. S těma psama se musí pracovat pořád, protože to je nikdy nekončící práce, to nikdy není hotový. Trénink probíhá v podstatě neustále pomocí různých metod a sofistikovaných kamufláží, tak, aby služební pes nevyšel ze cviku. Začíná se teda na tom jednom snifru, na té látce, kde se vyšejpuje značení nebo vytvoří a pak se přikládají klamavý pachy, aby ten pes uměl referencovat určitý pach, který chceme, aby značil. Co jste viděli, tak jsme měli založený piškotky, nějaké jídlo, nějaké obaly od bonbonů a pejsek musí vydiferencovat, co je správný pach a ten pach označit. Kromě vyhledávání pašovaného zboží se praští celníci zaměřují také na elektronickou evidenci tržeb a na nelegální hazard. Jen od 1. ledna 2017 se podařilo celníkům na území hlavního města Prahy uzavřít přes 70 heren, které obcházely zákon. David Vilček, Televize Praha. Jak správně vybrat zabezpečovací zařízení pro svůj byt či dům? V tom vám poradí nová aplikace, která byla spuštěna v rámci osvětové kampaně Policie České republiky s názvem Zabezpečte se. Reportáž přináší Lukáš Kubát. Praha vládne celé České republice v počtu vloupání do bytů. Nejvíce se na vloupání podílejí osoby pod vlivem drog. Stále častěji ale tuto trestnou činnost páchají i organizované skupiny ze zahraničí. I kvůli tomu spouští policie kampaň Zabezpečte se. Co náš projekt má za cíl, odbouje lhostejnost našich spoluobčanů, to znamená, pokud bydlíte v nějakém satelitním městečku, tak je dobrý, když ty lidi se navzájem ten majetek hlídají, protože tam je to chrání ten majetek svůj i svým sousedům. I když třeba s tím sousedem se neznáte a vidíte, že tam je auto, který tam běžně nevídáte, tak není prostě na škodu zavolat na tu linku 158. Policie teď spouští informativní videokampaň, ve které chce ukázat, jak předcházet vloupání. Koukej, co tam ten chlap dělá, to je asi zloděj. Určitě pokud budu mít třeba bytovou jednotku, tak si nebudu asi pořizovat kamerový systém, ale mohl bych mít kvalitní dveře, kvalitní okna a můžu třeba nějaký menší domácí alarm, nějakou tu zabezpečovačku, pokud třeba jsem i podnikatel, mám nějaké dokumenty, papíry, tak třeba nějaký vystavený trezor a všechno vázat na ty pojistné podmínky pojišťoven. Pro ty, co chtějí co nejlépe zabezpečit svůj majetek, je k dispozici i mobilní aplikace. Ta doporučí, jak a čím svůj dům nebo byt správně ochránit. Poskytuje jedna konkrétní rady a doporučení, se kterými ten občan může přijít pak do obchodu, jakéhokoliv obchodu nebo k prodejci bezpečnostní techniky a vznést svůj požadavek, že chce zabezpečit třeba vchodové dveře. A díky této aplikaci se nám občan dostává už z pozice laika do pozice velmi erudovaně informovaného zákazníka a díky tomu pak také pozná, zdali ten prodejce ho chce oklamat nebo mu nabízí něco, co prostě fungovat nebude. Vloupání do bytů, domů nebo rekreačních chat tvoří v České republice téměř polovinu veškeré trestné činnosti. Lukáš Kubat, Televize Praha. A jsme na konci. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět na viděnou u příštího vydání.